Člověk je tu proto, aby si něco předsevzal a aby to vykonal. Pouhá existence je moře bez vody, kniha bez obsahu, život bez života. Pan Karel Klouda 25 let pracoval v okresním stavebním podniku ve funkci projektanta, stavby vedoucího a vedoucího střediska dokončovacích prací. Od roku 1975 pracoval na městském úřadu v Dobříši jako vedoucí odboru výstavby a komunálního hospodářství. Mezi jeho úkoly patřilo i maximální využití prostředků tehdejších akcí Z u sportovních staveb. A nejen to, podařilo se nám vyřešit a realizovat území pasek, větrníků a dalších lokalit, včetně inženýrských sítí, zejména zásobování vodou a zdvojnásobený čistírny odpadních vod. No, pamatuji si, že v Zušce chtěli vybourat starý okna a já, když jsem to viděl, ten návrh, tak jsem rychle volal, samozřejmě tajně, památkáře, aby o tom věděli a stavbu zastavili. A úspěšně to zatrhli a to byla vlastně poslední kapka, na základě který mě komunisti zbavili funkce. Tak v roce 1968, když jsme maturovali na stavební průmyslovce, tak jsme si zavlastenčili, a sice tak, že místo ruštiny jsme si volili matematiku. A to znamená integrály, derivace, algebru a tak dále. Ježíš Maria. Přesně tak, Ježíš Maria. Rok 89 byl jsem členem občanského fóra. Všechno šlo tak rychle a nikdo na to nebyl připraven. Udělalo se i mnoho špatných rozhodnutí. Víte, já mám moc rád přírodu a přes 50 let jež včelařím. Včely musí v úlu spolupracovat a škoda, že i v politice to tak nefunguje. To je jako v manželství. V manželství je nejdůležitější vzájemná dohoda. Neprosazovat jen sebe. Pan Karel Klouda byl dlouho jednatelem a nyní je místopředsedou Základní organizace Českého svazu včelařů Dobříš, je členem mysliveckého sdružení Vargač Dobříš, je starostou hodemního společenství a za totality byl zakládajícím členem ochránců přírody. Po roce 1990 rovněž spoluzakládal okrašlovací spolek Dobříš. Nejvíce jsem asi hrdej, že jsem Dobříšák, jsem patriot. Vždycky jsem se snažil dělat všechno pro město a nikoliv pro nějakou politiku. A tady asi hledejme původ mé povahy. Byla to svoboda ve světě, když až do roku 48 ta sounáležitost, ta radost ze společenství. Prostě víte, co chcete pro druhé udělat. Když jsem pak viděl Spartakiádu, chtělo se mi brečet. My končili sled 1948 se slovy, ať žije bratr Beneš, a oni, ať žije KSČ. Pan Karel Klouda se narodil 15. ledna 1932 v Dobříši a do Sokola začal chodit v roce 1938, tedy před 80 lety. Můj tatínek byl aktivní člen Sokola Dobříš a spolu s ním jsem se zúčastnil již 10. všesokolského sletu v Praze v roce 1938. A na dalším 11. všesokolském sletu v roce 1948 jsem již cvičil jako dorostenec. Po studiu a vojenské službě v práci pro Sokol aktivně pokračoval a po sjednocení tělovýchovy se stal až do zrušení správcem majetku. Po obnovení samostatnosti Sokola v roce 1990 byl zvolen místostarostou a opět i správcem majetku. Byl rovněž členem předsednictva pražské župy Šajnerovy. V současné době vede cvičení mužů, seniorů. Tak pozor, dnešní cvičení nazdar! Kája, náš nejlepší kamarád, a dává vám do těla.
Karel, to je rozený náčelník, bez něho to by to vůbec nešlo, to by se kolektiv nám rozpad. No, dá se s ním vyjít, ne? Karel je raz a dobrý člověk. Tak tohle to jsou moji nejlepší kamarádi. Jakými táta s mámou připravili hezký dětství, jak mě táta učil všechny sporty, bruslení, lyžování. S lyžováním si na mě teda zgustnul, protože si pamatuju, teda sjezdovala jsem ráda, ale musela jsem každou zimní dovolenou absolvovat túru na Rýchory, což byla 6-kilometrová túra do kopce, kdy všichni účastníci zájezdu měli běžky a já jediná sjezdovky, ale s velkou výhodou měla jsem uvolněnou patu. A jestli mám nějakou špatnou vlastnost, bohužel mám. A to je kouření. Teda, Karle, ale měl bys to vylepšit. Karle, nekuš. No, nekuš. Je to hamba. Jo. Je to hamba, ostuda. Jo, takovej kluk. Tohle mi říkají pořád, jo. Nehrozí. A v současné době moje velká radost, každý pátek s bratry Sokoly se sejdeme na cvičení mužů seniorů a cvičíme a pak jdeme na Frťana a na kafe k Haňcům. A tam řešíme mezinárodní situaci v Dobříši. Tak Karle, na tebe! Tak, ahoj.